Dobrý večer. Toto, co vidíte, to je vlastně film, který byl natočen o případu, který dnes chci s vámi rozebírat. Je to případ neznámý N44, muž, který se objevil v roce 1955 a stal se největší záhadou státní bezpečnosti, protože státní bezpečnost za 26 let, za víc než 26 let nedokázala zjistit, kdo to je. Nedokázala zjistit, kdo se skrývá za maskou Karla Nováka. Film, který byl natočen, se tímto případem inspiroval, je tedy trochu změněn v tom smyslu, že Karel Novák, zde Karel tuším Neumann, byl západní imperialistický agent, který se na našem území dopustil několika vražd. A jak to skončilo, to si povíme za malý okamžik a ukážeme si to za malý okamžik. Jedná se o to, že si to probereme a zároveň si to i ukážeme, pokud to půjde, tak dneska mám pro vás nachystané i filmové ukázky. Toto je například tedy úvodní vražda, kterou Karel Novák provede po té, co přistál v balónu a na našem území a zastavil se pro něj kurýr, který ho měl převést a pomoct mu v začátku realizace jeho plánu. Tahle ta záležitost je samozřejmě vymyšlená. Ve skutečnosti byl Karel Novák v červnu roku 1955 objeven u Oravské Polhory. To je malá vesnička na Slovensku, na pomezí s Polskem, a Karel Novák o sobě tvrdil, že si nepamatuje, kdo je, že trpí ztrátou paměti. Ono to tvrdil je trošku neodpovídající, protože Karel Novák se tvářil, že je hluchoněmý. Respektive Karel Novák, dejme tomu, byl velmi, velmi záhadný muž, řekněme až tajuplný, možná ještě tajuplnější, než jak ho natočili. Možná by bylo fajn se pozdravit. Dobrý večer, ještě jednou se omlouvám za čekání a za prodlevy. Pojďme rovnou ke skutečnému případu. Toto je Karel Novák, když byl nalezen v roce 1955. Bylo to v půlce června. Karel Novák byl umístěn do vyšetřovací vazby a vyšetřovatelé se pokoušeli zjistit, kdo je ve skutečnosti. Ta komunikace s ním byla ze začátku velice složitá, protože Karel Novák komunikoval pouze písemně. On komunikoval nejprve německy, poté slovensky. Vyšetřovatelé se z něj snažili dostat, kdo je. On neustále tvrdil, že nic neví, že si mlhavě pamatuje, že za války přišel o rodiče a potom, že jenom v ústavu pro hluchoněmé si přečetl na cedulce svoje jméno. Jedna z Novákových výpovědí, která vlastně uvádí některé věci, které Karel Novák o sobě tvrdil. On o sobě tvrdil vlastně hned několik věcí, hned několik verzí. Vyšetřovatelé mu nevěřili mu kvůli tomu, že cokoliv, co Karel Novák řekl, tak když to dokázali... Hele, donate, děkuju. To se mi ještě nestalo. Ani nevím, že to tady funguje. Karel Novák, pakliže uvedl něco, co šlo ověřit, tak se ukázalo, že to není pravda. Oni mu nevěřili ani tu jeho hluchoněmost, několikrát ho zkoušeli, ale Karel Novák se neprozradil. Toto je zkouška sluchu provedená v Praze, která se vlastně ukázala nakonec být jako mylnou. Nicméně lékaři ošetřující ve svém závěru potvrdili, že Karel Novák skutečně hluchoněmý je. A problém tedy byl v tom, že Karel Novák se vlastně ničeho nedopustil. Oni jenom nevěděli, kdo to je, tak ho na Vánoce roku 1955 pustili a nechali ho pracovat v Kladně v Průmstavu na stavbě.
A pojďme se podívat ještě na jednu scénu z toho celovečerního filmu, který o něm byl natočený. Tohle je scéna, která se inspirovala reálnou událostí. Karel Novák svoji hluchoněmost předstíral velice dobře, až tak, že ho to málem stálo život. Mimochodem, tahle ta scéna natáčení ve skutečnosti jeden život stála, při natáčení zahynul kaskadér. Ve skutečnosti Karel Novák tedy nehodu, kterou vlastně absolvoval díky svému předstírání hluchoněmosti, taky přežil a byl poté nějakou dobu ještě stále považován za hluchoněmého. Já se tady pokusím posunout kousíček dál, aby jsme se vypořádali s tím filmem. Tak vám ještě pustím to, jak to podle filmu skončilo. No, tak teda netuším, že se nesmí pustit ukázka z filmu. Nicméně mám tady ještě ukázky z dokumentu, na kterých hovoří samotný Karel Novák. Což znamená, že se vám s nimi asi o ně nepodělím. Pojďme se teda podívat na... pokud jste tady ještě vydrželi, pojďme se podívat na další osud Karla Nováka. Toto je z roku 1961, byl založen na něj vyšetřovací spis, protože mu jeho identitu, neidentitu vůbec nevěřila. Tak, v průběhu vyšetřování objevila se jedna docela zajímavá stopa. A sice, když byla jeho fotografie publikována v polských novinách, tak se ohlásila Teofila Grabowska a její dvě dcery s tím, že jejich mínění je to, že Karel Novák se jmenuje Florian Jasinski. On i v tom filmu byl titulován Florku a dá se říct, že to byla velice horká stopa. Florian Jasinski zmizel v roce 1942, kdy byl zadržen gestapem a údajně poslán do koncentračního tábora. Nicméně, když proběhla rekognice, tak jak Teofila Grabowska, tak obě dvě sestry jeho údajné prohlásily, že mu vůbec není podobný. Což je trošku zvláštní, když na fotce podobný byl. Karel Novák, když byl na toto dotázán, tak sám tvrdil, že nikoho dalšího neznal, že tu rodinu vůbec nezná. Panovalo tam určité podezření v tom, že by to mohla být pravda, ale nepodařilo se to vůbec dokázat. Co o Karlu Novákovi můžeme říct zcela s jistotou je, že byl starší než tvrdil. On tvrdil, že se narodil v roce 1934. Ve skutečnosti, podle mnoha svědectví, vypadal výrazně starší. Ta změna jeho věku by mohla souviset s tím, že on potřeboval, aby za doby druhé světové války nebyl plnoletý a nebylo vyšetřováno, co dělal. Různě o sobě trousil všemožné varianty, různě naznačoval. Jedna z těch variant byla tedy, řekněme, až úplně nejdivočejší, že je členem habsburské rodiny. Já jsem se pokoušel rozklíčovat strom habsburské rodiny a zjistil jsem, že pokud by mohl být něčí syn, tak by to musel být syn Otto Habsburského, jenomže Otto Habsburský se narodil v roce 1908 a zároveň pokud by se Karel Novák narodil dříve než v roce 1934, tak se dostáváme u Otto Habsburského do jeho dětského věku. Takže je to tedy nesmysl. Další věc, kterou Karel Novák, se vám na chvíli ukážu, abyste taky viděli, jak tady mám hezky uklizeno, tak Karel Novák vlastně se na jedné, řekněme, pařbě na Slovensku přihlásil k polskému herci Andřeji Herdrovi.
Andrej Herder potom potvrdil, že ho Karel Novák kontaktoval s tím, že je obchodník a že umí vydělat peníze a že má nějaké kontaktní adresy ve Varšavě. Dokonce mu předal nějakou adresu, jenomže než byl Andrej Herder vyslechnut, tak tuhletu adresu prý ztratil, zapomněl a nedokáže prý vůbec říct, kde to bylo. Takže tahle ta stopa vešla taky vniveč. Pojďme se ještě podívat na jednu důležitou věc. V roce 1978, to už bylo potom, co byl Karel Novák odsouzen, jednoho dne přijelo auto konkrétně ze Spolkové republiky Německo, tedy západního Německa, a zastavilo před průmstavem, kde Karel Novák pracoval. Karel Novák, když to viděl, tak utekl. Já jsem přesvědčený, že vlastně toto je docela, řekněme, klíčová stopa. Trošku jsem tady přeskočil, pojďme se ještě vrátit. Karel Novák byl totiž odsouzený v roce 1962 za špionáž a klamání úřadů na 12 let do vězení. Seděl až do roku 1968, tehdy byl rehabilitován, mohl se pokusit tedy utéct do zahraničí po srpnu, což neudělal, což je trochu škoda pro něj, protože proti jeho rehabilitaci podal prokurátor stížnost, té stížnosti bylo vyhověno. A když bylo vyhověno stížnosti, tak si Karel Novák musel ten svůj trest dosedět. Já bych tady, nevím, zkuste mi poradit. Mám tady pro vás dvě nebo tři ukázky z dokumentu, který o Karlu Novákovi natočila Československá televize armádní film Ministerstvo vnitra, ve kterém Karel Novák sám vystupuje. Já bych teda to možná asi neměl dělat, ale pojďme si pustit něco, co je podle mě mazec. Tak to Karel Novák vyprávěl o tom, jak nabyl sluch. Na této tepárně jsem dělal s partou betonář tepelného kanálu. Horkovodu se tomu říká dnes. Na začátku toho kanálu byla postavena síla betonážní na písek a tehdy se tyto síla stavěly z dřeva. Nevýhoda těchto síl spočívala v tom, že se ucpávaly ty otvory dolů a někde ten písek nepadal. Vždy někdo musel nahoru proštouchat, jak se hovoří. Šel tam jeden člen z této party dřív přede mnou. Z autobuse zastávky jsme potkali právě pana Karla Nováka, se kterým jsme si v té době již týkali a velmi důvěrně jsme se stýkali. A oproti jiným dnům jsme na něm okamžitě poznali takové stopy rozčílení. Byl trošku jiný než v jiné dny. A okamžitě, jak nás potkal a ověřil si, že jedeme jako nikam utrácet volný čas, že jedeme na výlet, nás požádal, abychom od tohoto výletu upustili, a zda by jsme se s ním nemohli vrátit do svého bytu, kde by se nám velmi nutně potřeboval svěřit s něčím velmi důvěrným. A ještě uvedl, zda by jsme tedy nemohli současně vzít v obchodě trošku kávy nebo čaje, že by jako to uvítal. Ve mně instinktem okamžitě jako... Tato jeho žádost ve mně okamžitě vzbudila určité podezření, a já jsem se obrátil přímo na něj a řekl jsem mu: Karle, já vím, co nám chceš říct. A on zase jako odepsal, odpověděl: to není možné, to nemůžeš nikdy uhádnout. A já jsem mu řekl: tak já tě přesvědčím. A vytáhl jsem z kapsy kousek papíru a tuškou se na něm napsal: mluvíš a slyšíš. Papír jsem přeložil, aniž on by to viděl, dal jsem ho do kapsy. A řekl jsem mu: a doma si potom řekneme, jestli jsi měl pravdu nebo ne. A v té nedělní prodejně jsme koupili trošku toho cukru a kávy, nebo co to bylo, a šli jsme domů. Manželka uvařila kávu, my jsme si sedli do křesel okolo stolku a
Potom, i když jsem to tedy jako tušil a předpokládal, tak k našemu šokujícímu překvapení on prostě promluvil. Já si pamatuju, že tenkrát v tom momentě mě svaly v tváři úplně sebou cukly. Takový to byl šok pro mě a manželka to úplně zbledla. Další dojem byl ten, že ačkoliv hovořil česky, tak v jeho řeči byly znát zcela jasně stopy cizího, předpokládám německého přízvuku. A v první větách se prostě přiznal, že tedy skutečně mluví a slyší, že celou tuto dobu tento svůj stav jako jenom předstíral a že už to jako dost dobře nemůže déle vydržet, jednak a za druhé, že si příliš jako naší rodiny váží, než aby jí mohl dále takhle klamat a že se rozhodl tedy v naší společnosti slyšet a mluvit, že? A dál už prostě to byl rozhovor, kdy my jsme se víceméně vyptávali a on nám jako odpovídal. A naše otázky směrovaly prostě k tomu dozvědět se, proč tento stav předstíral, kdo skutečně je. Mě osobně zajímalo například, jak je starý, že udával, že je starší než já. Jaké národnosti, jaké zná jazyky a tak dále. A k našemu dalšímu šokujícímu překvapení nás sdělil takovou neuvěřitelnou historku. Tak, ten druhý, koho jste viděli, to byl František Weiss. František Weiss byl nejlepší přítel Karla Nováka. Zároveň to byl agent státní bezpečnosti. A Karel Novák, když se Františku Weissovi svěřil, že vlastně mluví, slyší, tak první, co udělal, tak ho udal na státní bezpečnosti. Tento dokument odvysílala televize, tuším v roce 1972 rovnou, kdy vlastně se pokoušela obrátit znovu na veřejnost, aby zjistila jakékoliv informace, které o Karlu Novákovi vůbec by se daly zjistit. Bohužel pro státní bezpečnost, bohudík pro Karla Nováka, žádné svědectví nevedlo k jeho odhalení. Jedno zajímavé svědectví se tam, nebo svědectví, nesvědectví, zpráva se tam ukázala, protože Karel Novák byl údajně agentem západní tajné služby, psal jeden esenbák z Českých Budějovic a uvedl dokonce jméno a adresu člověka, který Karla Nováka převáděl na začátku 50. let přes hranice. Shodou okolností ten člověk, který byl v tom hlášení SNB jmenován, ten večer se pokusil o sebevraždu. Ten večer, kdy byl ten dokument odvysílán. On to potom zdůvodňoval tím, že měl nějaké rodinné neschody. Když jsme u té smrti, já jsem obnovil pátrání, minulý týden jsem nějakým způsobem se zase v tom šťoural, objevil jsem nový spis, je tam jedna taková zajímavá stránka. V roce 1957, když byl Karel Novák na vojně, protože tedy jako musel, jako tehdy bylo povinné, tak byl velmi dobrý voják, byl tuším u motostřelců, dosahoval skvělých výsledků a vypadalo to, jako že už někdy na vojně byl. Zároveň zase vojáci potvrzovali, že je pravděpodobně starší. Takže, teď k té události. V prosinci 1957 z jedoucího vlaku, ve kterém byl Karel Novák, vypadl nejkovanější komunista Kohout, který jel s Karlem Novákem ze Slovenska z vojny do Prahy. Když vlak zastavil, tak Karel Novák předal vyšetřovacím orgánům Kohoutovi dokumenty. V tom vyšetřovacím spisu se tahle ta zpráva objevuje skutečně jenom na téhle té jedné jediné stránce. Proč tedy, co měl Karel Novák společného se smrtí komunisty? Výbuch je to jedna z věcí, které vlastně stále zůstávají utajeny. Je možné, že tam proběhlo nějaké vyšetřování v režii kontrarozvědky, vojenské kontrarozvědky a vojenská kontrarozvědka nic nezjistila. Tak, jak mohl hluchý na vojnu? Já jsem tady možná úplně přesně neřekl, že vlastně poté, co Karel Novák rok předstíral hluchoněmost, tu hluchoněmost přestírat přestal
a vyšetřovatelům řekl několik verzí, několik variant, jak ten sluch nabyl. Když jim řekl, že ho srazila tramvaj v Praze, tak a na základě toho potom v nemocnici zjistil, že slyší, tak veřejná bezpečnost tehdejší si uvěřila, že v Praze v dané dny žádná tramvaj nikoho nesrazila. Poté Karel Novák přišel s verzí, že ho srazil taxík, nebo že havaroval v taxíku. Zase bylo zjištěno, že žádný taxík nehavaroval a nebyl nikdo odvezen do nemocnice. Jeho poslední verze byla tedy, že na stavbě došlo k nehodě, že tam měli nějaké silo, nějakou takovou jámu, jak vypadající jako silo na písek. On se v ní ten písek nějakým způsobem zaseknul. On vylezl nahoru, aby to prošťouchnul, jenomže ten písek se pod ním začal propadat a on se strašlivě leknul, že přijde o život a při té příležitosti se jako mu ten sluch zázračně vrátil a vrátila se mu ta mluva. Pojďme tedy k té smrti. Toto je záznam z listopadu 1981, 17. listopadu 1981. Karel Novák záhadně náhle zemřel na návštěvě u Martinkových. Je tam uvedeno, že tedy lékařka byla přivolána na místo, ale že nelze stanovit příčinu smrti. Ta příčina smrti byla později vlastně stanovena, že to byl infarkt. Těžko říct ono. Ve skutečnosti Karel Novák tou dobou už opět čelil vyšetřování, aniž to věděl. Opět se na něj soustředila pozornost Státní bezpečnosti a Státní bezpečnost, odtud tedy to slovo Marťan, ho pod kódem Marťan zase začala sledovat, začala ho vyšetřovat. Dokonce 9 dní před jeho úmrtím byl objednán polygraf, tedy detektor lži. Karel Novák se měl vlastně podrobit výslechu na detektoru lži. Tomu nedošlo. Já jsem se ptal, různě jsem hledal, kdo Karla Nováka znal v Kladně. To byl docela problém, protože u něj se psalo, že je to člověk, který vlastně se nikde moc neobjevoval, chodil do práce, hodně pracoval, dělal přes časy, přesto neměl moc peníze. Někomu je posílal je jisté rodině do Pcher, kterou já jsem ještě nenašel, snad se neodstěhovali. Zároveň se mu říkalo Karel Špion, byť teda úplně nenaplňoval charakteristiky špiona, vůbec se podle všeho nepokoušel o žádnou špionážní činnost, nekonspiroval a snažil se žít dojmem velmi nenápadného člověka. Dá se předpokládat, že pokud by nějakým způsobem Karel Novák chtěl nějakou činnost nebo měl nějaký úkol, že by se o to aspoň částečně pokusil nebo že by utekl. K té jeho smrti, tam je zajímavá a velice podezřelá ještě jedna věc. Den poté, co zemřel, byla u něj v domě udělána domovní prohlídka a byt byl zapečetěn. Nicméně, když se podíváte na poslední dva řádky, od příslušníků veřejné bezpečnosti bylo zjištěno, že Karel Novák, nebo že byt, činil dojem, jako by ho někdo předtím prohledával. Není to tam úplně přesně dáno, jakým způsobem teda měli pocit, že byl prohledán. Nicméně zase to nezapadá do té varianty, že Karel Novák byl nevinný člověk, který ve skutečnosti byl nemocný, že to nebyl špion. Takže to jsou tedy dokumenty. Já koukám, že dneska si se mnou ten počítač skutečně velmi hezky hraje, protože mi tady zmizely ještě nějaké další věci. To by bylo, řekněme, na začátek. Já bych teda přešel k vašim dotazům, protože jsem tady se snažil to nějakým způsobem, řekněme, ne úplně chronologicky, nicméně snad po nějaké logice všechno rozebrat. Pokud
Pokud se chcete na něco zeptat ke Karlu Novákovi, než já se zeptám, co s těmi donaty mám dělat, jestli je tady potřeba nějaký krok, co s tím. Ale ke Karlu Novákovi bych ještě chtěl teda případně zodpovědět na vaše dotazy, pokud nějaké máte. Protože asi to nebude jenom o těch dotazech. Pokud byste znali někoho, kdo Karla Nováka znal, tak bych samozřejmě rád využil tuhle tu příležitost, protože ještě jsou lidé, kteří Karla Nováka, o něm mohli něco vědět. Jedna z jeho přítelkyň, Libuše Zimová, která se později teda ještě provdala, odstěhovala do Loun, tak by ještě mohla být k zastižení. Ale pojďme se teda ptát, najdou se rozliční lidé, nevěřím, že by člověk, který umí čtyři jazyky plynně, měl nějakou větší psychickou poruchu. Spíš si myslím, že do ČSSR šel úmyslně, ale nemyslím si, že by byl špion. Já si myslím, že tohle je hodně blízko pravdě. Tam je ještě stopa, je tam stopa banderovců, kteří působili na území dnešního Polska, na území dnešní Ukrajiny. Je to asi tak nejnadějnější. Možná tam bude nějaká trestná činnost v uvozovkách nebo válečné zločiny v koncentračních anebo vyhlazovacích táborech, kde vlastně Ukrajinci dělali podřadnější práci a pomáhali. Teorie o cestovateli v čase, tu bych nějakým způsobem asi odložil. Předstíraná hluchoněmota na druhou stranu, kdyby byl reálně agentem, byl nápadný. Ano, byl nápadný, ale byl nápadný tím, že ho na té hranici chytli. On kdyby se dostal do vnitrozemí, tak si troufám tvrdit, že tady tenhle ten případ neřešíme, protože Karel Novák evidentně byl vysoce inteligentní, takže si myslím, že by se mohlo velice, velice dobře stát, že by zmizel. Koukám tady ještě do povídání vašeho předtím, jestli tady něco je, to pomáhá váš mail, váš stream pomáhá v dnešní době. Ano, prosím, je tady jedna věc, o které zde nebudeme hovořit. Hovoří se o ní neustále, hovoří se o ní všude. Je známo, kde je Karel Novák pohřbený, jestli byl spálen, nebo je ještě hrob s kostrou. Já jsem o Karlu Novákovi shodou okolností hovořil s Radkem Schovánkem, historikem, který jeho případ má docela dobře zmapovaný, a toho ještě napadlo, že by právě mohlo z jeho ostatků být provedena analýza DNA a že by se počase něco zjistilo. Bohužel vypadá to, že podle všeho byl Karel Novák zpopelněn a je pohřben na hlavním kladenském hřbitově, nedaleko krematoria. Bohužel tohle asi nezjistíme. Nicméně, co bychom zjistit mohli, Ukrajina, jak se v posledních letech pomalu odklání od Ruska, tak má na svém území spoustu archivů KGB, a ty archivy teď zpřístupňuje, jedná se, tuším, pan poslanec, a teď jsem zapomněl jeho jméno, tak ten jezdí do Kyjeva vyjednávat o zpřístupnění archivu. Je možné, že by tam ke Karlu Novákovi něco být mohlo. Znám osobně tehdejšího příslušníka STB z Kladna, mohu se ho zeptat. Děkuju, zkuste to, ale myslím si, že pokud on něco věděl, tak by se to našlo v tom vyšetřovacím spisu, který se dochoval celý. Ale samozřejmě je to možné. Pokud se mě ptáte na můj názor, jak jsem tady zaznamenal, já jsem přesvědčen o tom, že Karel Novák neměl čisté svědomí ohledně druhé světové války. Je tady samozřejmě i ta podvarianta, že byl něčím jako obětí, která vlastně si nesla nějaké duševní následky. Nemyslím si, že by tak úzkostlivě v takovém případě tajil, kdo ve skutečnosti je. Kdy pojedete do Loun? No, hned jak mi bude odpovězeno na mail, který jsem tam poslal, nebo jak zjistím, že ta firma, která by s onou osobou mohla mít něco společného, stále existuje a funguje, což v téhleté době není úplně jednoduché.
Děkuji za dnešní stream, bude někdy, prosím vás, o měsíční šachtě. No, mohlo by být, ale nevím, jestli bych byl dostatečným odborníkem, protože v tomhle případě já jsem tolik ani tak jako nebádal, jako spíš natáčel. Tady ať už Walter Pavliš nebo Martin Lavaj v tom mají daleko větší informace, vědí o tom daleko víc, mají ten případ nastudovaný. Tady já jsem úplně nepřekročil tu roli reportéra. Dále, agent gestapa s informacemi k tehdy aktivním komunistům. No, to je taková trošku konstrukce. Takoví lidé byli velice často spíš verbováni a myslím si, že takový člověk by spíš než pronásledován byl velmi užitečný v mocenských hrách uvnitř státní bezpečnosti. Radek Kučera, sborník archivu bezpečnostních složek. Ano, to je velice podrobný článek, který k tomhle tomu případu vlastně velmi dobře rozebírá veškeré zdroje, které jsou dostupné v archivu bezpečnostních složek. Jsou to právě ty několika set stránkové vyšetřovací spisy a pokud chcete vlastně zjistit, co všechno si o něm zjistila státní bezpečnost, tak tenhle ten článek rozhodně doporučuji. Já vlastně, když jsem ještě dělal na Primě, tak jsem s panem Kučerou vlastně na toto téma i natáčel. On se začal zázračně učit. Naučit se řídit tank jen tak ze vzduchu asi nejde. Já mám pocit, že nebyl u tankistů. Karel Novák byl tuším u motostřelců a měl snad nejlepší výsledky z útvaru. Dále, jak vypadá situace v Mamerkách a kolem Jantarové komnaty? Zdá se, že začínáme trošku měnit téma. V Mamerkách jsem nebyl od doby, kdy jsem tam tuším v roce 2015 točil, nebo 2016. Pokud vím, tak vrtání, nebo... Zjistil jsem, dozvěděl jsem se, nebyl jsem na místě při vrtání, ale mám z toho záznamy, že přestože georadar ukázal, tak ve skutečnosti navrtali pouze beton. Je to smutné, ten georadar mě mrzí velmi, protože je v jiných místech zatím ukázal docela zajímavé věci a pak, když se takhle znevěrohodní, je to možná škoda. Zajímá mě, jestli se ještě někdy podíváte na hrad Houska, děkuji za odpověď. Tak měl jsem tam vyrazit na Sfingu, na konferenci, ta ale nevíme vůbec, jestli bude. Zároveň jsme s Lacem Lahodou v pořadu Tajemné podzemí dávali dohromady další díly a jednou z možností, které zvažujeme, které jsou na stole, je právě navštívit hrad Houska a dobádat tam některé věci, protože ještě jsou tam místa, která nejsou úplně od Laca prozkoumaná. Šlo by, že byste si někoho někdy pozval? No, tady nevím, pokud seženu nějaký studio a vymyslím, jak to z něj udělat a jak to odbavovat, aby to vypadalo trochu lépe, tak proč ne? Určitě ano. Co třeba ten tábor ve Velsu, odkud jej pár lidí poznalo, neexistují v Rakousku třeba soupisy lidí, kteří byli v tom táboře? Soupisy lidí možná existují. Těžko ovšem soupisy agentů CIC, kteří uprchlíky vyslýchali. Těch lidí, kteří Karla Nováka usvědčovali nebo měli usvědčit z toho, že byl právě v tomhletom táboře. Sice na jednu stranu vedli k jeho odsouzení na 12 let, na druhou stranu ten rehabilitační soud v roce 1968 konstatoval, že mu to úplně nebylo, respektive nebylo mu prokázáno nic protistátního, žádná činnost, která by vedla proti Československu. Připadá mi to, že před někým utíkal. Předstírání hluchoněmoty mělo oddálit či rovnou na delší čas znemožnit identifikaci. No, před někým nebo před něčím. Já si myslím, že klíč k odhalení celého příběhu Karla Nováka by bylo jeho skutečné jméno. On si dával velice záležet na tom, aby nikdy nevyšlo najevo. Kdyby vyšlo najevo, asi okamžitě by se objevila složka, já nevím, příslušníků SS, příslušníků gestapa. Mimochodem, příslušníci SS měli tetování na ruce, měli krevní skupinu. Karel Novák měl poranění na ruce.
v tom místě. Je to možná určitá nápověda, zároveň určitá nápověda i v tom, že jeden z těch svědků, kteří ho viděli v jednom z těch uprchlických táborů, tvrdil, že měl také poranění na ruce. Takže je to, myslím si, docela zajímavá stopa, nicméně zatím se jí nepodařilo zjistit. Já tady vidím takové dva nedorazy státní bezpečnosti. Státní bezpečnost neprovedla dva kroky. Státní bezpečnost si ověřila, že když tvrdil, že byl v ústavu pro hluchoněmé v Grazu, tak uvedl dva lékaře, uvedl dvě jména a ti lékaři skutečně existovali. A ti lékaři byli dotázáni, jestli znají nějakého Karla Nováka. Ovšem státní bezpečnost jim neposlala jeho fotografii. Těžko říct proč. Možná pokud byl v tom ústavu pro hluchoněmé, skutečně. A pokud ty lékaře znal, tak tam mohl být pod jiným jménem a zaslání fotografie by bylo daleko jistější, jak potvrdit nebo vyloučit tuhle tu variantu. Stejně tak si myslím, že pakliže jeho fotografii otiskli ve všech socialistických státech a Karel Novák se velice bál západního Německa, tak kdyby byla jeho fotografie otištěna i v západoněmeckých listech, tehdy se to přes železnou oponu tak nedělalo, že by se spolupracovalo, ale jestli by byl nějaký krok tehdy, který mohl odhalit jeho totožnost, tak by to podle mě bylo tohle. Neměl z něčeho strach, nebo... Ale... No vidíte, tak tady už je vidět, že z čeho mám kameru a že jsem si ji nehodil na letadlový režim. Takže, pardon, objevila se tam zpráva, příště napravím. Dneska jsem měl totiž velice málo času na přípravu toho streamu, trošku to zahaprovalo, tak doufám. Nevíte název dokumentárního filmu, kde na začátku zabijí cizince a pak hledají podle fotek nějaké sochy na hřbitovech? Mělo být o nějaké schované dokumenty. Tohle mi připomíná nerealizovaný, nenatočený díl 30 případů majora Zemana, ke kterému mám scénář, ale neznám. Známý z STB mi teď psal, že ten případ nezná. No, škoda. Zajímal jste se o Velhartický hřbitov? Ano, zajímal. Natočil jsem tam jeden díl Tajemná a mám ještě nějaký materiál, který jsem natočil sám a asi by bylo docela fajn se k tomu ještě vrátit právě v souvislosti ještě s Eleonorou Schwarzenberkovou, Nemrtvými a podobnými věcmi. Názor na Žďár nad Sázavou. Krásné místo, krásná legenda a mám tam jednu hypotézu, kterou jsem dal do jedné kapitoly poslední knížky, a sice ta legenda o jakémsi andělu, zároveň pozorování odraneckého meteoritu a zároveň podivná poloha kostela na Zelené hoře. Podle mě to má, může mít nějakou souvislost. Nechci tady spekulovat. Nicméně, když si to vezmeme úplně přesně, tak před 400 lety byl nad Odrancem pozorován meteorit, respektive něco podivného, hvězdný prach, tři kusy železité hmoty, které spadly ze země, nebeský výbuch. Z těch tří kusů se dva našly, jeden se nenašel, odletěl směrem ke Žďáru nad Sázavou. U Žďáru nad Sázavou potom postavili kostel, který se stal součástí dědictví UNESCO, který zasvětili svatému Janu Nepomuckému. Ten kostel má být podle lidových podání zdrojem boží síly, zázračné energie. Mě napadla taková možnost, jestli to všechno nesouvisí, že by přiletělo těleso z vesmíru, od východu, rozpadlo se nad Odrancem a ta jeho nejtěžší část mohla dopadnout u Žďáru nad Sázavou. Ovšem, je to jenom moje hypotéza. Ten anděl tam potom samozřejmě už působí tak skutečně mimozemsky, ale ne tedy z vesmírného hlediska, ale z toho ufologického.
Dále, co tady ještě máme? Strach, to jsme tady probrali. Branišovský les je jenom legenda, která vznikla v 90. letech kvůli novým činžovním domům. Ano, já jsem se snažil ověřit, co se děje v Branišovském lese, a zjistil jsem, že celé to, co se stalo, jak taková ta často tradovaná historka, 7 vojáků popadli je běs, postříleli se navzájem, respektive nějaký běs tam spíš řádil mezi nimi, tak našel jsem náčelníka vojenského okruhu a velitele jednotky a dozvěděl jsem se, že se tam spojily dvě události. A sice voják, který si nezajistil samopal na hlídce a prostřelil tam nějaký patník nebo nějaký sloup, a smrtelný úraz vojáka elektrickým proudem. To byly dvě události, které tam na těch útvarech se udály v podobnou dobu, a postupně, jak se to nabalovalo, tak z jednoho mrtvého bylo 7 mrtvých a z úrazu elektrickým proudem bylo to, že se postříleli. Nicméně povídání o Branišovu je na delší dobu. Je to zajímavá lokalita, ale považuji to taky za městskou legendu. Najde se něco zajímavého na Velkomeziříčku? No, doufejme, nevím, nebádal jsem tam. Co si myslíte o ztracených hlavách českých pánů? No, že už bych tu reportáž měl konečně nastříhat, protože jsem natáčel s Karlem Dudkem, který má velice zajímavou hypotézu o tom, že hlavy českých pánů popravených v roce 1621 nebyly ztraceny, ale velice dobře uschovány, protože tehdy vlastně panovalo velké napětí mezi těmi jednotlivými náboženskými proudy a protestanti byli nuceni opustit České království, ale že v průběhu té 30leté války, jak různě dorazili Švédové, jak různě se proháněly celé armády, takže ty hlavy byly dobře uschovány. Dostanu se k tomu, věřím, že v průběhu nejbližších několika týdnů, natáčel jsem to už v prosinci, je to takový můj dluh vůči Františce Vrbenské a Karlu Dudkovi. Dále, jestli něco natočím a odvysílám o Karlu Novákovi. O Karlu Novákovi ještě dělám, tajemno je takové, to jsou takové záhady pro lidi, kteří o těch tématech nic zatím neslyšeli. Tady bych k tomu řekl, že tedy bude díl tajemna o Karlu Novákovi, ale pak, když jste se o něj zajímali, tak je to skutečně 8 minut pro lidi, kteří o něm ještě neslyšeli. Tady bych k němu ještě něco dělal v případě, že se skutečně podaří v těch ukrajinských archivech něco objevit, nebo jestli přijde nějaká nová zajímavá stopa. Jakým dronem natáčíte? No, Mavikem, klasickým Mavikem. Jihlavské podzemí, je to ještě téma? Téma by to mohlo být. Ta známá svítivá chodba tam totiž není jediná. Dozvěděl jsem se o základně místních jeskyňářů, že jsou to jeskyňáři, která je podobně ošetřena a není tolik ohmataná turisty, takže by tam ten efekt mohl být lepší. Uvidíme, myslím si, že by to stálo možná se tam vydat s Lacem Lahodou a s Tajemným podzemím. Je možné někde shlédnout celý film, kde mluví sám Karel Novák a František Weiss? V tuto chvíli není, je to hluboko v archivech České televize a není to možné. Nastříhejte report o těch českých pánech, prosím, je mezi nimi i můj prapra strýc. No, tak uvidíme, nastříhám, bude to jedno z prvních. Co ztracený hrob Bátoriové, našel se? Ano, už jsem si tady všimnul ještě jednoho dotazu k Alžbětě Bátoriové. Já jsem v tom malinko pokročil. Já jsem se vydal po stopách dokumentů, dobových dokumentů, které hovoří o Alžbětě Bátoriové. Mám tam nějaký zajímavý mezitímní výsledek. Zároveň je tam ta věc, že bohužel nemáme svolení prověřit to, co nám ukázal georadar. Zní to zajímavě, zní to logicky, neříkám, že tam se skutečně skrývá pravda a hrobka, nicméně já si vždycky říkám, že to nejjednodušší řešení bude to nejsprávnější, to nejpravděpodobnější, a v tuhle tu chvíli neexistuje jednodušší vysvětlení než Čachtický kostel. Operace proti Heydrichovi měla být natáčena z protilehlého svahu nad elektrickou rozvodnou. Nějaká nová zjištění? Ne. Nemám, nikdy jsem to neslyšel a nepovažuji to za pravděpodobné. Jak pokračujete se Štěchovickým pokladem? Těžce.
dávám dohromady všechny možné zdroje. Začíná se ukazovat, že to, co jsem považoval za sci-fi, co vlastně Němci všechno vymýšleli, vyráběli v protektorátu, že to zase taková sci-fi není. Netvrdím, že to nutně souvisí se Štěchovicemi, nicméně ta spojení jsou tam poměrně zajímavá. Natočíte, odvysíláte ještě něco o UFO? Rád bych, s Vladimírem Šiškou jsme v kontaktu, dokonce nějakou věc i plánujeme, chceme udělat jednu reportáž o nejnovějších UFO případech, protože za posledních několik měsíců se nashromáždily některé docela zajímavé případy, dokonce je jeden případ infračerveného UFO, kdy myslivec číhal na zvěř, a namísto toho ulovil ufony. Budeme dělat dokonce experiment, kde se budeme pokoušet to vysvětlit. Doufejme, že to nějakým způsobem půjde už brzo natočit. Když jsme u těch hrobů, je něco nového o tom Drákulově v Itálii? No, nové je to, že čekám, až vyženou medvědy nebo postaví plot kolem Poenary, Drákulovy pevnosti, a že snad to půjde dál. Teď to teda nevypadá vůbec na nic. Znáte se s Arnoštem Vašíčkem, co případně považujete za jeho nejkrásnější záhadu, nad kterou bádal? Osobně se s Arnoštem Vašíčkem neznám, vím o něm, jeho knížky mám rád, České tajemno jsem si koupil, i když mě trošku mrzí, jak kolegové z České televize pojali České tajemno graficky, tak já bych možná z jeho příběhu, mně se velice líbí ten Vojničův rukopis. Je to téma, které já nedělám. Myslím si, že to má velice zajímavě zpracované, ale pravda je zase pořád někde hrozně daleko. Co natočit samostatné video na Hanse Kamlera? Kolem něj se točí docela hodně záhad. Ano, ale ještě není dobádáno, protože objevili jsme zajímavé dokumenty související právě se Štěchovicemi z 80. let, ve kterých rakouský dokumentarista vidí určitou možnost, že zdroj těchto informací je Hans Kammler. Já ten jeho názor ještě úplně, o něm nejsem přesvědčen, ale uvidíme. Ve streamu se označují notifikace, zobrazují notifikace snad telefonu. Bohužel, ani telefon jsem si nestihnul přepnout. Já se přiznám, nechtěl jsem dělat povídání od takové té FaceTime kamery, která je na noťasu, jak člověk za ním ten strop. V tuhle tu chvíli jsem byl trošku v časovém presu, ještě navíc spadla linka. Tak se mi to nepovedlo přepnout do letadlového módu. Může se tam ještě něco objevit, no možná získáte nějakou tajnou informaci, kterou vám stejně za čas vykecám. Bylo nějaké video o Jihlavském podzemí? Bylo, podívejte se do historie kanálu. Nějaké tajemno Vyšší Brod či jiné jihočeské lokality? Jihočeské lokality, ano. Přátelé, máme 9 hodin. Já vám děkuju, že jste se mnou vydrželi i přes ty počáteční bolesti, přes ty technické nedostatky. Budu to ještě muset vychytat. Děkuju za všechny donaty. Já teď se pokusím zjistit, jak se s tím nakládá dál, aby to třeba nějak nezapadlo, protože příspěvků si vážím, nežádal jsem o ně, nicméně všechny je použiju na další bádání v tuhletu chvíli, na zaplacení rešerší v Národním archivu, jestli se tam náhodou neskrývají některé dosud neobjevené dokumenty, které by se mohly vztahovat ke Štěchovicím. Nepřemýšlel jste někdy o bádání nad záhadou Péráka? Pérák, ten byl tento týden v tajemnu. Podařilo se nám objevit skutečného Péráka v Jičíně v 50. letech. Dokonce ještě jsme objevili vyšetřovací spis. Pokud to nepůjde do záhad Josefa Klímy, tak bych dal sem i na tenhle ten kanál Péráka. Mimochodem záhady Josefa Klímy dnes 21.50. Nahrávka Willibalda Hoffmana, svědectví Václavy Jandečkové, reportáž o smrti Jana Masaryka, která má trošku za úkol popošťouchnout UDV, aby případ byl vyšetřen náležitě, jak by měl být vyšetřen.
Jan Šverma, neslyšel jsem, příště by to bylo lepší na Twitch. No, možná nemám. Ne. Zas mě nesmíte tak jako přeceňovat, protože já musím věnovat většinu těch sil záhadám samotným a tématům a zkoumat tady nové technologie. Skutečně mám na to jenom omezený čas, teď se tady pokouším vychytat ty streamy. Já za chvíli tady se s váma teda rozloučím. Děkuju za sledování. Hoďte mi prosím do komentářů poté, o čem dál byste si chtěli třeba povídat, protože je tady možnost pojmout, řekněme, vrátit se ke Štěchovicím, k těm zázračným zbraním, byla tady žádost o to, aby jsme se trošku věnovali i tomu, co se dělo v Příbrami. To je, myslím si, taky docela zajímavá kapitola. Potom dál můžeme se vrátit k Národnímu divadlu, můžeme probrat prakticky cokoliv. Pakliže na to budu mít aspoň den na přípravu, abych k tomu něco zjistil, a pakliže to bude téma, na kterém jsem dělal či dělám. Takže, jestli bude pokračování z Rumunska. Pokračování z Rumunska, doufujeme, časem bude. Děkuji vám za sledování, mějte se pěkně, přeju pevný nervy, hodně zdraví, no a možná ve čtvrtek.